Tady platí i ženy jako na Slávii Hradecký. No, ale to je vy. To proč to neřekneš? Kolik to máš hrečo? 300 kg. Nemám to přiblížený. Takže jste to prohrál, Vidor. Ujímají vedení brankou z penalty, kterou střelil hráč číslo 4 Lukáš Hřína. Thank you.
vždycky cestou tam. A kdy jsi tam byl s ním? To nemůže být offside, ale tohle tady to si tam dal do vlastní, že jo, si myslím. No, nevím, jo. A hlavně to dal vlastní. Ale ten bílej byl za ním. A je to. Cigára, ty vole. No, to ne, zatím mám. Ale potřeboval bych do... Ale to nic, no. Tady není, už není zavřeno. Jo.
tebe. Dále, dobře. Ne, ty ne, tam si dám. Hej! Dám, Jany, hledá, Jany, hledá. Co děláš? Hledá. Hledá. Jdeš pít, dobře. Pál! Já jdu. Hej! Dobře, hej! V 57. minutě střídali hosté, ze 17. odešel Michal Brandeis a nastoupil s 15. Kamil Kaplan. Rovněž přidají domácí, odstoupil s číslem 4 Jan Špičan, odstoupil se 14 Jan Špičan. Pode, pode, pode. Pode.
jako do tý, do šatny. A vlevo, nahoře v koji. Nevím kolikátá, tak je červený platíček. A mělo by tam být tohle. Ani Homolková bude slosování. Ani Homolková. Bude slosování. Budou krebrole? Něco bude. Mě zajímají krebrole, jestli z pekla. Pocím, já se ještě vyplatil. Já neplatil. Po mně nikdo nic nechtěl. Já se si hlídal Homolkou, ale tebe ne. Tak pojď natáčet. Jane, co si to zabíjáte? Jane! Dej si to. Ne. Romane, teraz. Zkoušel si to na Thank you.
Dobře, Kuba! To mají pevnost tý hry, ty vole. No má. Teďka Třetí branku hostů z Kopřelku dává v 67. minutě hráč číslo 6 Vítězslav Hrubý. Stav zápasu 1-3. No, slušně. Čau, čau, Stando. A na míně 68 minutě domáci střídají, odstupuje hráč číslo 13 David Havlíček a nastupuje s 16 Ondřej Šimunek. Fakt? Pojďkaj do pojď. Ty vole, to je vidět od sluďku. Musíš jít naproti, ale kurdi, když vidíš, že to je krátký. A nestát. To je právě ono. No to. Protože. Zároveň.
to z toho prostoru tady kolik nebylo, jo? A je to kostele, že jo, pane Vyspě, tady se to stává. Tomu zase největší. To bych vyšel. Hej, záda Musa! Musa záda! Zadrbali do píče, ty vole. 1-4 vyhrála Slavia. 1-4. To bylo. Já se podívám, všichni jsou mančaty. Jsi tam založil lupen? Nebo? To už mám dva. Já bych řekl, že to je
Jo, to vím, ale teďka to... Jo, aha. Jo. A to on hrál za dorost, jo? Nebo hraje? Tady uprostřed. Jo, Filda. Filda. No. V 79. minutě vystřídali domácí ze hřiště a došel s 18. Lukáš Brom a nastoupil 17. Tomáš Babák. Neviděl jsem ho.
No tak to je jasný, vole. Nemá žádný dobrý výsledek, ale škoda.
Vyražil, vyražil! Ne! Podívej se, to je jeho chyba, co se nejde, vidíš, to je krát, a nejde proti volům. Pojďte, pojďte hrát! Pojď po jenom! Pojď to brány! Hovno! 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 Hovno!
nestíhal teď. Jaký jsem malý, že? Právě skončilo utkání druhého kola první A třídy. Do domácí to je Sokol Stižary, prohráli 1-3, spektáruji Kostelec na Pohlicí. Děkujeme všem hráčům za předvedené výkony, děkujeme rohočím. Hele, dobrý a máme tady ještě tombolu. Stopni si to, kde losujeme vstupenky.